Pokud byste měli chuť uplést si obyčejné, ale slušivé, jednoduché šaty, tak jsem vám na ně nahrála návod. Jsou upleteny ze 100% bavlny značky Muscat od Dropsu. Návod je pletený na velikost L až XL a spotřeba je 11 přadének. Barva je číslo 12. Jehlice jsem použila číslo 4,5 a na lemy pletené i-cordem jehlice číslo 4. Tyto šaty jsou velmi jednoduše pletené a jsou bezešvé. Zkušební vzorek je 17 ok a 23 řad na 10 cm. Podrobnější popis je pod videem. Pokud byste chtěli plést šaty na menší velikost, přidávejte méně oček na raglán a pod paží také přidávejte ne 10, ale 5 a nejméně pak 2 oka. Na velikost L si nahodím 58 oček. Mám nahozeno 58 ok. A pokračuju. Krajové oko si sejmu. Upletu druhé oko hladce. A zavěsím marker. Teď upletu 10 ok hladce. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, zavěsím marker. Upletu 34 ok hladce. Zavěsím marker. 10 oček. Zavěsím marker a dvě hladce a krajové obratce. Z rubové strany pletu všechna oka obratce. Krajové si sejmu. Marker přesunu a pokračuju obratce.
pletu obratce až do konce této řady. Ve třetí řadě budu očka přidávat. Krajové oko sejmu. Pletu hladce. Tady před markerem si jedno oko nahodím, takhle od sebe. Přesunu marker, oko upletu hladce a nahodím si další oko. Dále pletu hladce až k markeru. Před markerem si zase nahodím od sebe. Přesunu marker, upletu hladce, nahodím a pletu oka zadního dílu hladce, zase až k markeru. Před markerem nahodím, upletu hladce, nahodím a pletu dál. Nahodím před markerem. Upletu hladce, nahodím a upletu obratce. Zrubové strany pletu obratce. Krajové očko sejmu. Tady ta nahozená očka budu plést ze zadu, aby se mi tam netvořily dírky. Tak. Přesunu, mám tady další nahozené očko. Takže ho naberu ze zadu. A pokračuju obratcem. Ta nahozená očka pletu ze zadu.
Tady je zase nahozené očko. A další nahozené očko. V této řadě si budu přidávat ještě očka na výstřih. Krajové sejmu, přidám očko. Pletu hladce. Pomarker, přidám očko. Upletu hladce, přidám očko. Pletu k dalšímu markru. Přidám očko od sebe. Upletu hladce, přidám očko. Přidám očko, přesunu marker. Jedno hladce, přidám další očko. Pletu hladce. Přidám očko. Přesunu marker. Upletu. Přidám. Upletu. Přidám a upletu obratce. Z rubové strany pletu všechna oka obratce. První krajové si sejmu. A ta nahozená pletu ze zadu. Do konce této řady pletu všechna oka obratce. A dále budeme pokračovat s přidáváním. Tady bude výstřih, tady budou rukávy do raglánu a tady bude zadní díl. Dále pletu lícovým žerzejem a přidávám očka na raglány do potřebné šířky. V každé lícové straně přidávám 8 oček, to znamená tady vždycky u markru na raglány. A v každé čtvrté řadě přidávám očka ještě tady u výstřihu. To
To znamená, teď jsem přidávala očka na výstřih v lícové řadě. Hrubová je upletená, to je první. Další ještě nebudu přidávat, hrubová, a ve čtvrté budu zase přidávat na výstřihu. Jo? Takže v každé lícové řadě přidávám na raglány a v každé čtvrté lícové řadě přidávám na výstřih. Přidávám očka pořád stejně, tak jak jsem to tady předtím ukazovala. A po rubové straně pletu očka obrace. Dopletla jsem do výsledného počtu 283 ok na velikost L. Tady mám zadní díl. A výška zadního dílu je 21 cm. Dále budu pokračovat v pletení s tím, že si rukávy odložím na pomocné jehlice, v mém případě si je zase naháčkuju na pomocnou přízi. Mám 283 ok celkem. Přední díly mají po 39 očkách, zadní díl 83 a na rukávech mám 61 ok. Rukávy si naberu na pomocné jehlice a přidám pro svoji velikost pod každým rukávem 10 oček. Po rozdělení a odložení rukávu budu mít 82 ok na zadním díle a 76 ok na předních dílech plus 20 přidaných oček. A dále budu přidávat v každé čtvrté řadě. Dále budu plést ještě hladce obratce a v každé čtvrté řadě budu přidávat na předních dílech po jednom očku tak, abych měla stejný počet ok na zadním díle i na předních dílech. Když nepočítám těch 20 přidaných oček, budu mít 82 oček na předním díle a 82 oček na zadním díle plus těch 20 přidaných. Takže můžu pokračovat v pletení. Tak jsem na předním díle a už si tady rovnou přidám očko. Pokračuju dál až k markeru. Tady u rukávu se vždycky ještě podívám, kde mi vede raglánové oko.
a to raglánové oko vždycky bude patřit ještě k rukávku. Takže to vede tady za markerem. Dopletla jsem jeden přední díl, marker sundám, ten už nebudu potřebovat. A oka rukávu si naberu na pomocnou vlnu. Tady mám oko raglánu až za markerem, takže ještě to jedno oko přidám k rukávu. Sundám marker a tady to jedno očko ještě přidám k rukávu. Oka jednoho rukávu mám odložené. Dále budu pokračovat na zadním díle. A spojím si přední díl se zadním dílem. Já jsem si vypočítala, že na velikost, jakou já potřebuju, to znamená L, si přidám tady pod rukávem ještě 10 oček. Takže si je tady přidám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak a budu pokračovat po zadním díle. A zase až k dalšímu markeru.
pokračuju až k dalšímu markru. Tak tady mám raglanové očko za markrem. Takže rukáv si zase přeháčkuju na pomocnou přízi. Tady je raglanové očko zase za markrem, takže si ho přesunu ještě jednu k rukávu. Pokračuju připojením druhého předního dílu. A pod rukávem si zase přidám 10 ok. 1, 2, 3, 4, 5. 7, 8, 9, 10 a pokračuju předním dílem. A tady si zase přidám jedno oko. Já teď potřebuju získat stejný počet ok na předních dílech
A na zadním díle. To znamená, že budu plést ještě hladce obratce a přidávat oka na předních dílech, abych se vyrovnala počtu na zadním. A mám tady 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40 ok, teď momentálně mám 40 ok na jednom předním díle. A 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 40 na předním díle, 40 na jednom předním díle, 40 na druhém, to znamená, to je 80 ok na předních dílech. Teď si spočítám ještě zadní. A na zadním díle to dělám 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 78, 80, 82. A takže já už teď jenom přidám dvě očka na předních dílech. Další řadu budu plést obratce. Tak další řadu pletu obratce. Taky nahazovaná očka upletu obratce. A pokračuju po zadním díle obratce. Tak a takhle pletu až do konce řady. V této lícové řadě si přidávat nebudu, upletu jednu řadu hladce, přední díl, zadní díl, přední díl, hladce, pak bude řada obratce a v té další řadě si budu přidávat tady zase z kraje po jednom očku. Jedno očko na levém předním díle a jedno očko na pravém předním díle. Mám upletený potřebný počet ok. Důležité je, aby oka na předních dílech byly ve stejném počtu jako oka na zadním díle. Plus tady ty přidané v podpaží. Samozřejmě záleží na vás, jak to budete potřebovat, do jaké šířky to budete potřebovat. Tady si můžete přidat míň. Záleží samozřejmě na velikosti šatu, jaké chcete uplést. Tady jsem si označila začátek řady. Teď si práci spojíme a dále budeme plést už jen v kruhových řadách. Očka si ještě budeme přidávat. Záleží, jak chcete ty šaty mít rozšířené. Já si je budu přidávat asi po 4-5 cm. Ukážu vám potom, jak. Tady
Tady jsem si ještě označila uprostřed těch nabraných 10 oček. Tady mám 5 a 5 nabraných, tak uprostřed. Z každé strany budu tak po 4 nebo 5 cm přidávat očka, aby se šaty trošičku rozšiřovaly. Pokud nebudete chtít je rozšiřovat, můžete je plást rovně. Pokud je budete chtít víc rozšiřovat, můžete plást třeba co 2 cm nebo co 3. To už záleží na vás. Takže teď si to spojíme do kruhu. A budeme plást už jenom kruhovými řadami. Tak pleteme po kruhu, po 4 cm si budu přidávat očka na obou stranách, ukážu vám jak. Tady mám ta nabraná očka v průramku a je to od průramku 10 cm. Tady si budu poprvé přidávat oka. Tak tady, jak mám ten marker po těch 5 očkách, tady je těch 10 přidaných v průramku, tak v polovině si přidám očka a udělám to takto. Bude to stejně, jak když jsem přidávala na raglán. Takže si nahodím od sebe, přesunu marker, upletu hladce a nahodím od sebe. A pletu dál až do dalšího markeru. Na druhé straně, kde si připeru očka stejným způsobem. Na druhé straně pod druhým průramkem si přidám taky 2 očka stejným způsobem. Nahodím od sebe, přesunu marker. Pletu oko, nahodím a pokračuju dál.
Nahozená očka upleteme tak, aby se nám tam netvořila žádná dírka. Pokud bychom ho nabrali tady, tak se nám tam vytvoří dírka. Takže ho nabereme takto ze zadu. A tohle taky. A na druhé straně upleteme stejným způsobem. Takže to nepůjde vůbec poznat. A dále pokračuju kruhovými řadami do potřebné délky šatu, pokud chci kratší, středně dlouhé, dlouhé. Taktéž si sami můžete zvolit, jak šaty budete chtít rozšiřovat, jestli vůbec budete chtít rozšiřovat nebo ne, jestli budete plést už jenom rovně. Já budu co 5 cm si vždycky tady na těch dvou stranách přidávat po dvou očkách, ale taky ne až úplně dolů. Myslím si, že to vyjde tak 7 až 8 krát přidat ta očka. Takže pokračuju do potřebné délky šatu s postupným rozšiřováním, s postupným rozšířením. Délka od průramku až dolů je 74 cm a tady od vrchu, když to budu měřit tady od této vrchní části, je to, vychází to na 99 až 100 cm. Šířka tady přes prsa od průramky je 51 až 52 cm. A celkem tady teď na jehlicích mám 216 ok. A celkem jsem přidávala 8krát, vždycky tak po 5 cm jsem přidávala 8krát po 4 očkách. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 z jedné strany a 8krát z druhé strany. Vždycky po 2 očkách na jedné straně a po 2 očkách na druhé straně. Okraj šatu si ukončím i-cordem, to je takový ozdobný okraj, a vezmu si k tomu o číslo menší jehlice. Na ty lemy si vezmu o něco menší jehlice. Takže ty, co jsem na nich pletla šaty, jsou 4,5. A na okraje použiju 4. Beru si menší jehlice a ukončuju okraj šatu i-cordem. Práci si otočím na rubovou stranu. Takhle. A na pravou jehlici si naberu ještě 3 očka. 1,
2, 3. Teď si znovu otočím. Na lícovou stranu. A ta tři očka upletu hladce. Dále postupuju tímto způsobem. Další dvě očka si otočím. Vrátím zpět na jehlici a upletu je hladce. A pokračuju. Jedno očko, druhé, třetí, dvě očka si zase převrátím a spletu je hladce. A zase všechna čtyři oka vrátím na levou jehlici. Čtyři. A pletu jedna, dvě, tři. Očko převrátím, převrátím a spletu dvě dohromady hladce. A zase všechna čtyři oka vrátím na levou jehlici. Upletu jedna, dvě, tři, tato očka převrátím a upletu hladce. Všechna čtyři zase vrátím zpět na levou jehlici. A pokračuju. Jedna, dvě, tři. Tohle očko si převrátím, tohle taky. A spletu je dvě hladce dohromady. A tímto způsobem pokračuju až do konce lemu. Upletu tři hladce, jedna, dvě, tři, toto očko si převrátím, toto taky a spletu dvě dohromady. A tady se mi tvoří takový pevnější, pěkný okraj. Říká se tomu eye cord. Takže ještě jednou vracím zpět čtyři oka. Upletu jedno, druhé, třetí, tyto dvě převrátím. A spletu hladce. Ještě naposledy. Vrátím zpět. Všechna čtyři na levou jehlici. A upletu jedno hladce. Druhé hladce. Třetí hladce. Čtvrté přetočím. Přetočím
a upletu hladce. Tak a tímto způsobem upletu okraj šatů. Spodní část šatu je ukončená, takhle vypadá ten I-cord. Teď si nabereme očka rukávu. Já mám na rukávu 62 oček a protože nejsem žádná drobulinka, tak jsem si musela v průramku přidat 10 oček tady. Ale potom si rovnoměrně očka uberu, aby ten rukáv nebyl moc široký. Mám nabráno všech 62 oček a teď si tady ještě naberu v průrámku očka. Tak, aby se mi tady netvořily nějaké velké dírky. Jedno. Dvě. Tři. Čtyři. Pět. Šest, sedm, osm, devět a deset. A pletu do kruhu. Tady mám ta přidaná očka. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dvě, tři, čtyři. A tady do prostřed si dám ještě marker, abych věděla, kde mám prostředek. Pokračuju kruhovými řadami. Plast budu do výšky od průramku 10 cm a pak si zase zakončím i-cordem. Mám 62 ok na jehlicích. Plus těch 10 přidaných, takže to je 72 ok. A postupně budu ubírat rovnoměrně tak dlouho, až budu mít na jehlicích 56 ok. A ubírat si budu tímto způsobem. Přetočím si očka a spletu dvě dohromady. Pokračuju. A zase si dvě spletu. Jedna, dvě, tři, čtyři, pět, šest, osm, devět, deset,
dvě spletu, jedna, dvě, tři, deset a zase dvě spletu. Čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. V další řadě ubírat nebudu. Potom zase uberu nějaká očka v té další řadě. Je to úplně jedno, jak prostě rovnoměrně ubrat z 62 oček na 56. Takže končit budu, když budu mít na jehlicích 56 ok, rukávek ubraný, a zakončím ho i-cordem, tak jak spodní část. A všechny ty lemy tím i-cordem pletu na menších jehlicích. Spodní lem šatu, rukávy, a potom si také i-cordem olemuju výstřih, který taky budu plést na menších jehlicích. Rukávky jsou hotové a jako poslední zbývá tady uplést okraj výstřihu i-cordem. Jehlice si zase vezmu ty menší, to jsou čtyřky. A začnu nabírat očka tady u raglánu. Komu by se špatně nabíralo jehlicí, může si očka klidně nabrat háčkem. Tak tímto způsobem si naberu očka kolem celého výstřihu, kolem dokola, a dojdu až tady zase k raglánu. Takže tímto způsobem nabírám kolem dokola očka. Očka kolem celého výstřihu, průkrčník, raglán mám nabraná. A teď budu pokračovat i-cordem, tak jak u rukávu a u spodní části. Takže si otočím. Naberu si tady ještě tři očka. Jedna, dvě, tři. Upletu tři.
tři oka hladce. Tak. Tady si zase dvě očka převrátím. A spletu je hladce. A vrátím všechny čtyři zpět na levou jehlici. K opletu jedna. Dvě. Tahle dvě očka si zase převrátím a spletu dohromady. Všechny čtyři vrátím na levou jehlici. Upletu hladce jedna. Dvě, tři, dvě očka si převrátím a upletu hladce. Jedna, dvě, tři upletu, dvě převrátím a spletu hladce. A tímto způsobem i-cordem pletu a ukončuju kolem dokola celého výstřihu.